Ahoj, zdravím všechny nadšené houbaře a houbařky, vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Včera jsem šlápala na stršně, takže mě docela bolí noha. Každopádně, jelikož jsem opravdu nadšený a vášnivý houbař, tak jsem si i přes bolest řekla, že se do toho lesa podívám. Ale asi nebudu běhat úplně jako srnka dneska. Každopádně mám tady menší okruh, který bych chtěla projít, tak uvidíme, co mi tento malý okruh v lese nabídne. Už se moc těším a potřebuji přijít na jiné myšlenky, takže jdeme na to. Tak, co to vidí oko mé hnědavé? První bedla, tuším, tyjo, první bedla letošního roku. Je to vůbec možný? No ale je to tak? Tak, krásnou bedličku mladou. Já tyhle mladý ještě zavřený bedly mám strašně ráda. Protože jsou úplně super na to, aby je člověk naplnil nějakou fajnovou směsí a dal upéct. Takže veliká radost. Tady je ještě ten prstýnek úplně ještě jako přirostlej k tomu klobouku. Jak ještě se klobouk nerozevřel, tak je to všechno jedno celiství, zabalený. A nožička ještě nemá taky ani tolik těch skvrnek, jako obvykle. Takže chtěla jsem tím říct, že vlastně ty znaky, podle kterých se pozná bedla vysoká, ještě nejsou tak čitelné jako u těch starších kousků. Tyjo, ale znamená to, že tady asi budou bedly, takže já svým kulhavým krokem se půjdu podívat, jestli jich tady nebude víc. Tak já se omlouvám, v pozadí mi tady rachotí traktor. Zkrátka práce v lesích je každodenní záležitost a nelze se jí úplně vyhnout. Ale čemu se taky nemůžu vyhnout je toto místo, které je tady celá pěkně obrostlé bedlama. Tamhle kouká hlavička jedné bedly, tady máme druhou, třetí, čtvrtou. Když se takhle podívám do dálky, tak tamhle je taky jedna malinká. A myslím si, že tady, když se ještě víc porozhlednu, tak tady určitě budou ještě další kousky. Takže já jdu na ten sběr a měla jsem pravdu. Dneska to prostě bude asi dření o bedlách. Tyjo, wow. Takže je vidět, že déšť prospívá a začínají konečně růst další mé oblíbené houby. Já jako neznám v podstatě nikoho, kdo by neměl bedly rád. Je to opravdu jedna z nejchutnějších hub, které nám tady rostou. A myslím si, že řízečky z bedel jsou zkrátka v podstatě bych řekla jedny z nejlepších. Tak. Ještě vám pak řeknu za chvíli jednu vychytávku a jeden můj tajný trik, co s nožičkama bedel. Tak. Chodím tady a sbírám takové poklady. A přichází čas na to, abych vám řekla, co dělat s nohou od bedly. Vím, že spousta lidí prostě jen odřeže klobouk a nohu v podstatě nechá na místě. A je to úplně zbytečné. Možná víte, že se z nožiček dělá houbové koření, zkrátka nasušit, podrtit, pak přidávat do nějaké té polévky či omáčky. To je taková klasika, ale já jsem si v podstatě vymyslela takovou věc, že nožičky nakrájím na tenké proužky a ty pak smažím jako houbové hranolky. Je to fakt velká dobrota a takovej houbový snack, nebo zkrátka nějaká pochutinka k televizi. Je to snadný, rychlý a dobrý. K tomu nějaká tatarka nebo domácí dip a páni, to byste koukali, kolik parády z takové nohy od bedly můžete udělat. Tak, tady na té krásce vám můžu v podstatě ukázat ty notoricky už známé, řekla bych, znaky bedly vysoké a jedním z těch znaků je posuvný prstýnek. Ten prstýnek můžete zkrátka posouvat po té nožičce a pak je to také nožička, která má takový jakoby lehce tigrovaný vzor. Uvnitř jsou poměrně husté lupeny. A právě takhle na tom klobouku jsou takové zbytky šupinek, které můžete takhle velice snadno odstranit prstem. Tak, krásné kousky dneska. Ani bych nečekala, že tady mezi smrky něco takového najdu. Většinou nacházím bedly na loukách, takhle pěkně
podél toho lesíka většinou rostou a tady byly pro mě trošku překvapením, takže mám nové místo, nové naleziště, zapisuju do svého diáře a určitě sem budu chodit už pravidelně, protože to místo tady bylo poměrně bohaté a věřím, že tady určitě ještě v následujících dnech něco vyroste. Tak, dáme si ještě rychlou kochačku. Mám tady 2, 4, 6, 8, 9 kousků. Úplně na parádu čerstvých, nádherných bedel vysokých. A já se jdu podívat ještě dál, protože tohle mě skutečně namlsalo. A já jsem zvědavá, co mi ještě dneska les nabídne. Tak co no? Co to zase vidím? Zase kotrač. Tak se vypněte na tu krásu. Nádherný čerstvý kotrač. A co mi posíláte vy, tak kotrče teď jdou v neskutečné množství. Je to asi nejhojnější houba aktuálně v lesích, takže opravdu se teď vyplatí na kotrče vyrazit. Protože najdete v podstatě, i když nechcete. Já mám ještě kotrče v lednici a už tady mám další kousek. Takže určitě beru, je úplně nádherný. Vypadá čistěnce, i když nedělám si iluze, i s tímto kouskem bude docela dost čištění a práce, ale vždycky to stojí za to. Tak, tady se nacházím zase na místě, kde jich je tady asi 2, 4, 5, 6, možná víc. Teďko na první dobrou nevidím asi všechny. Takže dneska bedlo braní pokračuje a já jsem za to moc ráda. Jinak teda tato houba dokáže vyrůstat do opravdu velkých rozměrů. 40 cm bedly najdete úplně bez problému. Já preferuji vždycky mladší kousky, ale to je asi u každý hub. Zkrátka to, co je mladší, je pro mě vždycky chutnější. No a co bych ještě chtěla vám říct, tak pokud hledáte bedly, tak určitě vyražte do nějakých míst, kde jsou hodně louky, do takových těch míst, kde končí louka, začíná les. Bedla si v podstatě nevybírá nějaké typy lesů, roste opravdu ve všech možných druzích, listnatých, hličnatých. Nevybírá si nějak vybíravě, kde vyroste. Je jí to jedno a pokud ji najdete, tak většinou tam bude určitě více kousků, takže pokud najdete jednu, určitě propátrejte okolí a garantuji vám, že z jednou domů neodejdete. Zvláště teda pokud se jim daří, jako je tomu například dnes. Tak já jsem tady usedla pod tou neskutečnou tíhou. Ne, bedly jsou lehký houby, ale podívejte se, jak mám neuvěřitelně narvaný košík. Trošku mě dneska mrzí, že jsem si nevzala větší, protože bych ho úplně nakrásno naplnila. A přiznám se, že tady spousta bedel ještě zůstává, takže můžete zapátrat na Šumavě, někde je strašně bedel. je to super, takovou to nadílku jsem vůbec nečekala. A je vidět, že i když člověk nemá třeba úplně náladu, tak se zkrátka vyplatí do toho lesa vít, protože nikdy nevíte, kdy co najdete. Jako toto je neuvěřitelný nález bedel a já bych to přála všem toto zažít, protože je to strašně fajn. A už teď se těším na řízky, už se moc těším na tu radost svých přátel, kterým budu bedličky dneska ve velkým rozdávat. No a už asi jdu, protože práce čeká, chutné jídla čekají a není už důvod, proč tu vysedávat. Jdem do kuchyně a já se s váma loučím. Určitě vyražte, říkám to už dneska asi po desátý. Ty houby začaly zkrátka růst, takže to využijte a taky si takové pěkné košíky nazbírejte. Mějte se moc hezky. Ahoj.